Mladíci jeli v kánojích na vleku za autem, při nehodě se proletěli vzduchem. Při požáru kanceláří v Praze ukradli trezor, zloději zapalovali, aby zametli stopy. Kuriózní nehody, zranění na silnicích, policisté varují před návraty z prázdnin. Požár, který měl zahladit stopy, zamaskovat místo činu. V noci kvůli němu bylo pořádně rušno na pražském Václavském náměstí a škoda je obrovská, 3,5 milionu korun. Centrum Prahy asi hodinu po půlnoci. Na Václavském náměstí do noci bliká mnoho modrých majáků. Hasiči se mezi tím snaží zvládnout požár kanceláří v jednom z domů. Nám byl nahlášen požár kanceláře na Václavském náměstí. Po příjezdu bylo zjištěno, že se jedná o plně rozvinutý požár. Hasičům ho trvalo zvládnout několik desítek minut. Kanceláře jsou ale po řádění ohně totálně zničené. Předběžně byla škoda na poškozené kanceláři vyčíslena na 3,5 milionu korun. Příčina vzniku požáru byla určena dneska při dopoledním došetření. Příčinou vzniku požáru bylo úmyslné zapálení. Podle našich informací byl požár založen hned na 3 místech. Ten, kdo škrtl, tak chtěl mít jistotu, že všechno schoří. Až vyšetřování požáru ukázalo, co se uvnitř vlastně mělo stát. Proč se někdo chtěl zbavit důkazů? Podle předběžných informací došlo k vypáčení trezoru uvnitř jedné z kanceláří a následnému založení požáru. Právě trezor měl být tím, co zloději do domu na Václavském náměstí nejspíš dostalo. Nejdřív ho vytrhli z místa, kde byl uložen, pak ho zloději přetáhli do jiné místnosti a snažili se dostat dovnitř. Vůbec se jim to ale nedařilo. Trezor byl pro ně nedobytným a tak raději, aby zametli důkazy, založili požár. Policisté samozřejmě na tomto případu velmi intenzivně pracují, zajišťují veškeré kamerové záznamy z okolí, na kterých bych se mohli pohybovat pachatelé. Možná jste včera v noci viděli někoho vcházet do tohoto domu nebo z něho vycházet. Možná jste si všimli čehokoliv podezřelého. Volejte policisty. Ondřej Pořízek, Prima FTV. Smrtí skončila noční potyčka mezi 2 muži ve Vrchlabí. Ten mladší měl napadnout toho staršího nožem. Policisté podezřelého muže zadrželi přímo na místě činu. Bylo krátce před půlnocí. Skupinka lidí stála na chodníku a parkovišti před řeznictvím. Tady začali dost nahlas mluvit. On přijel na kole. Měl ty kadýlka rozsvícený, takový ty světelný, jak jsou. On šel tady k tomu svýmu švagrovi. No a zašli sem. Tady někde, tadyhle do toho místa, jak náš dům dává stín. Oba muži jsou narkomani. Sousedé nám potvrdili, že jsou občas hluční, ale jinak s nimi nemají žádné problémy. V osudnou noc se nejspíš začali hádat a postrkovat se. Jsou to skoro šmokři. Ten jeden mu říkal jako blbe a on přešel tam za to bílý auto a tam se zvrátil. Podle našich informací měl mladší z mužů bodnout staršího nožem do srdce. Přímo v těchto místech zůstal 30letý muž ležet, přestože záchranáři dorazili na místo během chvíle. Jeho život se jim už zachránit nepodařilo. Muž utrpěl na místě zranění bodnou zbraní, což policie vyšetřuje jako násilný trestný čin. Blízcí zavražděného jsou zdrceni, stejně tak i jeho kamarádi a známí. Na místě policie včera zadržela ve spolupráci se strážníky podezřelého muže. Jestli si muži předtím, než se pohádali, vzali nějaké drogy nebo se opili, to policisté zjišťují. Kriminalisty teď pochopitelně zajímá hlavně motiv agresora. Kateřina Kohoutová, Prima FTV. Kuriózní, zvláštní a velmi nebezpečná, to je dopravní nehoda, která se stala včera po 8. večer mezi Živanicemi a Břehy na Přeloučsku. Jeli tudy 3 mladí lidé, 2 z nich při jízdě necestovali v autě, ale mimo něj. A když teď řekneme, že na přívěsu vezli kánoe, bude vám snad jasnější, kde se vezli. Každopádně do Břehů už nedorazili, řidič dostal smyk. Došlo k havárii osobního vozidla s přívěsem, na místě zasahovala policie i hasiči. Záchranná služba, jsou tady 2 zranění. Mladíci doslova hazardovali se svými životy. Neseděli totiž v autě, ale ve vozíku v kánojích. Při příjezdu na místo jsme prováděli akorát zajištění vozidla. V době nehody byly v přívěsu 2 osoby ve věku 27 a 23 let. Oba muži, kteří se v té době nacházeli na přívěsu, vyvázli z této nehody s lehkým a středním zraněním. Záchranná služba je proto ihned odvezla do pardubické nemocnice. Alkohol byl na místě vyloučen u 19letého řidiče, u 23letého účastníka dopravní nehody, který v té době byl v kánoji, byl dechovou zkoušku
dávkou alkoholu zjištěn. O tom, že před nebo dokonce snad i během této riskantní jízdy, při které si mladíci spletli silnici s divokou řekou uvnitř kánoí popíjeli, svědčí i tyto prázdné lahve od alkoholu, které se z lodí při nehodě vykutálely. Mladíkovi za volantem se nic nestalo a tak měl mužům zákona co vysvětlovat. S námi se ale bavit nechtěl. Patrik Buňka, Prima FTV. Vážně poraněná noha, podezření na další skrytá zranění. Přesto měl motorkář z České Lípy obrovské štěstí. Přežil, i když se to podle záběrů z místa nehody zdá málo pravděpodobné. Muže jsme vrtulníkem přepravili na traumatologickou ambulanci do liberecké nemocnice. I když podle všeho nejel příliš rychle, zapomněl, že si má držet dostatečný odstup. Na auto, které zastavilo kvůli odbočujícímu kamionu, už nestihl reagovat. Po nárazu letěl vzduchem několik metrů. On asi zazmatkoval, jako to asi prostě nečekal takovou nějakou situaci, nebo jestli se třeba kochal přírodou, nevím. Na motorkářovu nepozornost naštěstí už nikdo jiný nedoplatil. Řidič auta i jeho dvouletý syn, který seděl v okamžiku nárazu na zadním sedadle, vyvázli bez jakéhokoliv zranění. Libor Tampier, Prima FTV. Chtěl pomoci známému a skončil oloupený. Tak by se dala stručně shrnout víkendová zkušenost 24letého Lukáše z Chebu. V mládí prodělal mozkovou obrnu a tak se vychytralému lupiči zdál snadnou obětí, ale po pořádku. Lukáš se byl v sobotu večer bavit na diskotéce se svými známými. Cestou domů se ještě zastavil za kamarádkou v jednom z chebských barů. Tady narazil i na svého bývalého spolužáka ze základní školy. Dali se do řeči a on se potom nabídl, že Lukáše doprovodí domů. Potom říká, že ztratil klíče a jestli bych mu nezavolal zámčníka. Lukáš netušil, že se násilník chce jenom podívat, jestli je jeho telefon dost cenný. Prosbě vyhověl a začal telefonovat. Lupič toho bez váhání využil. Tady na Lukáše jeho rádoby kamarád zaútočil. Nejdřív ho udeřil pěstí ze zadu do hlavy a když se Lukáš pokusil utéct, podrazil mu nohy. To jsem spadnul na ruku a na oblič a dostal jsem strach. Lukášovi se podařilo dostat zpátky na nohy a utéct k domu, kde bydlí s matkou. Jenže násilníkovi se ho podařilo chytit za brašnu, kterou měl kolem krku. Chvilku se mnou prostě přetahoval o tu tašku. No a bohužel se jí zmocnil. Lukáš v ní měl peněženku z doklady, ale hlavně svůj fotoaparát. Jakmile lupič i s taškou utekl, Lukáš zavolal policii. Díky přesnému popisu hlídka za chvíli lupiče chytila. Bohužel už ale bez fotoaparátu. Zřejmě se mu ho podařilo někam schovat. Krátce po činu jsme zadrželi podezřelého mladistvého muže, na kterého jsme podali návrh na vzetí do vazby. Jenže tomu soudce nevyhověl a 17letého podezřelého pustil na svobodu. Já upřímně od té doby mám strach vůbec ještě někam jít, jo. Tomáš Polák, Prima FTV. Byl agresivní a nelítostný, znásilňoval dívky, které pak ještě okrádal. Jedné z nich například ukradl z kabelky 3 kila hovězí svíčkové. Přestože policisté měli jen identikit, nakonec ho chytili. A my jsme násilníka natočili. Podívejte se. Přehledný úsek mezi Kojetínem a Měrovicemi se stal dnes po druhé odpoledne osudným pro jednoho řidiče a jednu řidičku. Touto úzkou silnicí dnes projížděli naposledy. Zatím nikdo neví proč, ale řidič stříbrného vozu vjel do protisměru. Řidička Škodovky neměla čas zareagovat, nestihla ani strhnout volant. Následoval silný náraz. Profesionální hasiči 2 zraněné osoby prostě předali do péče zdravotnické záchranné služby. Lékaři už ale ani řidiči, který nehodu zřejmě způsobil, ani řidičce z druhého auta nedokázali pomoci. Oba na místě zemřeli. Spolujezdkyně řidiče Ford a 2 spolujezdci řidičky Felicia utrpěli těžká zranění a byli převezeni rychlou záchrannou službou. Na místo přijeli také rodiny obětí. Nemohli uvěřit tomu, co se stalo. Viděli už jen pomačkané plechy. Z předních částí obou aut nezůstalo téměř nic.
Příčiny a okolnosti dopravní nehody budou samozřejmě i nadále předmětem dalšího policejního šetření. Silnice mezi Kojetínem a Měrovicemi byla po celé odpoledne uzavřena. Ještě teď uklízejí silnici hasiči a na místě probíhá stále i policejní vyšetřování. Zuzana Glacová, Prima FTV. Takhle jsme vám násilníka ukazovali loni v prosinci. Tento identikit vytvořila jedna z jeho obětí, 28letá žena. Na ty chvíle strachu a ponížení už nikdy nezapomene. Je začátek prosince, krátce po půlnoci. Tady vidíte zatím nic netušící ženu, jak jde domů. Jenže to už ji sleduje sexuální agresor. Jde rychle. O několik minut později ji dožene a znásilní. Jak mladou ženu tlačil před sebou, ta upadla. Potom ji teda povalil na zem na záda a rozepnul jí bundu, stáhnul jí kalhoty a vykonal na ní soulož. Tomu ale nestačilo. Nakonec ponížené dívce ukradl z kabelky ještě 3 kila hovězí svíčkové a notebook. I další oběť tohoto agresora byla mladá dívka. Tu přepadl v pražském Břevnově, nedaleko konečné tramvaje. Opět v noci. Ji ohrožoval nožem, ji brutálně zbil. Volila variantu, teda, že mu řekne, že má AIDS, kdy pachatel reagoval tak, že si nasadil kondom a vykonal tedy na ní soulož proti její vůli. Teď už je všechno zaprotokolováno a muž čeká ve vazbě na soud. Mimochodem, vypátrat ho skutečně nebylo jednoduché. Násilník v Praze pracoval jako dělník, přespával ale v těchto místech v Ruzyni jen několik desítek metrů od Pražského okruhu. Tohle byl jeho úkryt. Vedle přístřešku zdek je ohniště. Právě tady si zřejmě upekl tu ukradenou svíčkovou. V úkrytu měl nože, několik mobilních telefonů a pořádnou zásobu pornočasopisů. Pražští kriminalisté v souvislosti s tímto případem žádají další poškozené ženy, aby kontaktovali tísňovou linku 158. Jinými slovy, čím víc mu toho kriminalisté prokážou, tím delší dobu tento sexuální agresor stráví za mřížemi. A ta ukradená svíčková mu ještě pořádně zhořkne. Martina Eretová, Prima FTV. Ivana Andrlová po 20 letech na place po tak dlouhé době natočila film. My pro vás máme exkluzivní ukázky. Víme i to, jak se jí pracovalo a co se podle ní v branži změnilo. Vipky za 5,8 a známe pravdu o sporu Elišky Bučkové a jejich rodičů. Opravdu ji odsoudili za nafocení odhalených fotek? Skutečně je to tak vážné a nesmí rodičům přes práh? My to víme a nenecháme si to pro sebe. Vipky za 5,8. Těžké nehody, zranění i smrt na našich silnicích i mimo ně umírají denně lidé a přitom nemusí zrovna sedět v autě. Množí se totiž případy kuriózních nehod s neobvyklými dopravními prostředky. Kvůli této reportáži se nám ozvali sami policisté. Chtějí vás varovat. Vše uvidíte v Krimi Plus už za 2 minuty.